Madame Web je průser. Ale upřímně, kdo od tohoto toho filmu čekal, že bude dobrý? Už ty trailery dost prozrazovaly, že to bude totální shit. Jo, takže já do kina šel s tím, že to nebude dobrý film. Ale i tak jsem byl překvapený, jak špatný to bylo. Tenhle ten film je něco jako kdyby Morbius měl vášnivou noc s 365 dní a s Twilightem. A je to dost možná i nejhorší superhrdinský film, jaký jsem kdy viděl. Ale to nepočítám jako Balka nebo Metalmena, jo, to za mě nejsou úplně normální filmy. Tohle to je mainstream film, který Sony vydalo do kin v 2024. Ale nějakým zázrakem to působí hůř, jak Daredevil s Benem Effleckem. Ten film je doslova něco, co působí, jako kdyby to napsala AI. Nevím, jestli jste to viděli, ale teď vyšla i dokonce nová AI na tvorbu videa. Jo? vypadá to šíleně creepy, jak realistický to je. Tak já už se nemůžu dočkat, až to Sony použije do dalších filmů ze Spider-Man univerza. Protože není asi nic víc rozbitýho, než celý Sony Spider-Man Universe jo? nebo ten univerz těch záporáků. Já vůbec nechápu, o co se o ní snaží. Je to možná jeden z nejhorších filmů, na jakých jsem kdy byl v kině. To nutně neznamená, že nebyl zábavný, ale k tomu se dostaneme. V této recenzi nejsem schopný zdůraznit všechny aspekty, ve kterých ten film je špatný, protože to bych musel ten film mít před sebou a citovat reálně 95% filmu. Protože tam, co věta, to je bulš. Například, tenhle ten týpek, jo? Spoiler alert. Spoiler alert. Ale upřímně, já si myslím, že v případě Madame Web spoilery vám jenom tak nějak líp nastaví očekávání na ten film. A upřímně si myslím, že ten film si užijete, i když budete vědět nějaký malý příběhový zvraty, který se tam stanou, jo? Takže spoiler alert, tenhle ten týpek... To je strýček Ben. A jakým stylem si myslíte, že to je prozrazeno, tahle ta informace? Ten film vám to za prvních 10 minut řekne asi 20krát. Jakože vážně, postava Madame Web, jo, kterou hraje Dakota, tak ona v prvních 15 minutách neustále říká jméno strička Bena pořád. Já vím, že ti producenti nebo scénáristi si myslí, že lidi, co se chodí koukat na komiksové filmy, tak jsou nějak jako mentálně slabší a nebudou schopni pochopit, jako že to je stříček Ben jenom z toho nápisu, co má tady jako na hrudi, jo, že tam je napsaný Parker, jo. Oni to museli 15krát zmínit na začátku toho filmu. Ale i v hrozně random situacích. Třeba postava Madame Web a stříček Ben vytahují z auta člověka, jo, to auto má spadnout do vody. A ta Madame Web tam k němu skočí a říká: "Tak jo, pane, teďka uděláme tohle a můj partner Ben Ben vás vytáhne. Já si říkám, proč to říkáš vůbec, proč říkáš jeho jméno? A takhle to tam je pořád. Ona vždycky na random řekne jeho jméno. I když se to vůbec do té situace nehodí, tak ona tam prostě takhle musí dropnout jméno Ben Parker, aby lidem došlo, že to je ten Ben Parker. A v celém filmu neuvidíte tetičku May, ale uvidíte tam mámu Petra Parkera, jo? Uvidíte tam mámu Spidermana. Takže vy v tom filmu vidíte všechny postavy, které jsme my by v MCU neviděli. A já se strašně bojím, že tohle to má být univerz, ve kterém se narodí jako Tom Holland, jako Spider-Man. Já, já se toho tak strašně bojím, že oni to měli v plánu, ale doufám, že ten film tak flopne, že oni se na to vysvětlí. Protože sorry, not sorry, Sony neumí dělat tyhle ty filmy. Sony dělá perfektní hry se Spider-Manem, Sony dělá perfektní animáky se Spider-Manem. O tom žádná, jako to, to jsou perfektní záležitosti. Ale ty jejich filmy z toho Spider-Man univerza bez Spider-Mana jsou tak zatraceně na hovno. To jsou jedny z nejhorších příkladů komiksových filmů v dějinách. Dál, pokud od tohoto filmu očekáváte, že uvidíte Sydney Sweeney ve spider kostýmu, jak nakopává prdel nějakým záporákům, tak na to zapomeňte, protože všechny scény s těmito Spider-ženami byly v traileru. Jo, to je všechno. Doslova v tom traileru je 10 sekund záběru na ty všechny slečny ve spider kostýmech a to jsou všechny scény, kdy jsou oni převlečení do Spider-Man kostýmů. A aby toho nebylo málo, tak to ani nebyla skutečnost, ale vize. Takže Sony vzalo něco, co je ve filmu jenom na pět minut a rozhodli se na tom prodat trailer. Jako tohle jsem doslova vnímal jako lež. Já když jsem to zjistil v tom kině, že už je vlastně konec filmu a že to byly všechny scény s těmi spider slečnami, tak já už jsem se jako musel zase jenom smát, protože já jsem měl pocit, že mě Sony takhle přehlo přes stůl a normálně mi tam vomrda. Takže místo Sidney Sweeney ve Spider-Man kostýmu uvidíte Sidney Sweeney s parukou, oblečenou jako Lolitu, která celý ten film je zmatená a dělá, že... <tězvící> <tězvící> Jakože teďka nic vůči tomu člověku, který ho budu zmiňovat, ale Sidney Sweeney hraje v tom filmu jak Mina hraje na TikTocích. Takhle, jako reálně, takhle tam jsou ty postavy zahrané. Oni prostě mají až takový jako TikTok acting a je to strašně divný. Doslova celý ten film je v tom traileru. Takže ono jenom bude stačit, že máte trošičku schopnost si domýšlet věci, puste si ten trailer a uvidíte celý film. Doslova tam není žádnej větší jako plot twist nebo tak ten trailer je doslova celý ten film. Ale pokud chcete, tak vám tady teďka v rychlosti dropnu jenom takový lehký náměty toho příběhu. Nebudu se věnovat úplně všemu, jo, protože, jak říkám, viděl jsem to jednou v kině a 90% toho sledování toho filmu jsem musel jako tlačit slzy ze smíchu, jak strašně špatný to bylo. Jo, takže mamka od Madame Web, jo, mamka od tady téhle slečny, tak ona na začátku filmu studuje pavouky někde v džungli. Protože prý podle nějakých legend tam v té džungli žijou pavoučí lidé, kteří mají úžasné superschopnosti. No a ona se snaží najít toho pavouka, který těm údajným pavoučím lidem dává jejich superschopnost. A jen tak okrajově, jméno týhletý slečny, nebo jako její příjmení, je Web. Takže i příjmení Madame Web je web. Ta slečna se jmenuje web a zkoumá pavouky v džungli. Jaká to je náhoda, že? Společně na tom výzkumu za tím tajemným pavoukem, co dává super schopnosti, je tenhle ten týpek, který určitě nevypadá jako záporák. No, máma madam web, paní web, jo, whatever, nevím, kámo, najde toho pavouka, přijde tam, že našla jsem toho pavouka, to je ten pavouk, co dává lidem superschopnosti. Na no ten záporák přijde, vezme toho pavouka od té a střelí do břicha. Ovšem plot twist. Ta slečna byla těhotná. No, ona leží v té džungli, umírá, a najednou se z té džungle vynořejí ti pavoučí lidé. A guys, představte si upíry z Twilightu, jak běhají po těch lesích, jo, tím úplně strašně divným movementem, tak úplně v hrozně podobném stylu tam ti pavoučí lidé běhají po stromech. A aby toho bulu nebylo málo, tak všichni ti pavoučí lidé mají kostýmy, které jsou šíleně podobný Spidermanovi. Jo, takže mají takový tmavo-červený základ, a mají tam takový ty čárky, který vypadají jako pavučiny, ale víc to vypadá jako nějaký jako kořeny nebo něco takového. Jo, ale vypadají jak spider -Mani. Což znamená, že to úplně bere jakoukoliv originalitu ze Spider-Mana jako postavy. Vy jste si mysleli, že Peter Parker si navrhl svůj vlastní kostým, ale evidentně ne, protože každý Spider-Man člověk, kterých je najednou v tomhle univerzu stovky, tak všichni mají podobný kostýmy, protože to je prostě nějaký spider pravidlo. Jako. Já měl vždycky rád Petra Parkera v tom, že to byl obyčejný kluk, který ho na random kousnul pavouk že on byl jenom v ten správný čas na tom správném místě, aby ho kousnul pavouk. Ale tyhle ty filmy z toho dělají to, že on byl jako předurčen tomu všemu. Jo, a že kamarádka Strička Bena je Madame Web a ona má pod sebou tyhle ty tři slečny, který se taky stanou Spider lidi. Jo, a tahle tam má dokonce ty Spidermaní háky z No Way. Já to nechápu. To prostě oni berou všechny nápady ze Spidermana a úplně ničej. Jakože to je doslova poprava spider značky, tenhle ten film, jako... Oni tedy vezmou tu těhotnou, umírající slečnu web a zanesou ji do nějaký jejich tajné jeskyně, která upřímně vypadá jako jeskyně na ostrově Mako. Jo, je to prostě jeskyně a uprostřed je voda. A oni ji položí do té vody, začnou tam dělat nějaký unga bunga, no a na ní se objeví ten pavouk, kousne ji, ona umře, ale porodí okamžitě dítě, a to dítě je Madame Web a má super schopnosti, jo, a ti pavouči lidé jsou, že ona se tady jednou vrátí a jak se vrátí, tak jí dáme odpovědi. A střih, přesuneme se do současnosti a tam už je Dakota jako Madame Web. Postava Dakoty v první půlce svoji matku nenávidí, potom ke konci se to tak nějak jako otočí, ale tam je takový plot twist, který vám nebudu prozrazovat. No a celý ten příběh je o tom, že jí se tak nějak jako začínají odemykat ty schopnosti. Ona na začátku neví, jestli jako šílí, protože měla nějaký úraz, tak neví, jako jestli blázní, jestli s ní je všechno v pohodě protože nějakým způsobem vidí budoucnost, Na no to storie je o tom, že tady tenhle ten záporák má noční můry, protože ukradl toho pavouka, tak byl prokletej s tím, že má noční mury, kde každý den vidí, jak on umře v jeho baráku, protože tam přijdou tyhle ty tři slečny a schodí ho z toho baráku dolů. No, a jelikož on má tuhle noční můru, že pořád vidí, jak umírá do kolečka, dokola, že zažívá tu svoji smrt, tak jediný, co ho napadne, je, že musí najít tyhle ty tři slečny z jeho snu, který by the way, on ani neví, jestli ty slečny existují, jo, ale on si prostě řekne, že ta noční můra je skutečná a on jde tyhle ty tři slečny najít a že je chce zabít dřív, než zabijou oni jeho. A to je celá zápletka. Ten týpek se prostě snaží zabít tyhle ty tři slečny, protože je viděl ve snu, a nějakým způsobem se mu povedlo je vypátrat a nějakým haluzem byli přímo ve městě, kde on bydlí. A on prostě místo toho, aby se jenom odstěhoval ze svého baráku někam jinam do jiného města, nebo aby se odstěhoval do nějakých baráků v přízemí, aby ho ty holky nemohly schodit, tak on ne, on si řekne, že ty slečny musí zabít, aby změnil ten svůj osud. A hadejte co, no samozřejmě tím, že se snaží změnit ten osud, tak si samozřejmě naběhne a ten osud se stane. Ten film je doslova šablona ten film působí jak první draft ten film působí jako že někdo napsal základní myšlenku na ten film a někdo další to vzal, myslel si, že to je hotový produkt, hotový scénář a šel to natočit. Já nechápu, jak to že to existuje. Jako takhle, já nerad disuju normální filmy, protože si myslím, že do každého filmu šla spousta energie, spousta času, spousta talentu, ale tohle to ne. Tenhle ten film nevznikal láskou, ale tenhle ten film vznikl jenom proto, aby vám prodal nějaký hračky se spider slečenama nebo já nevím, I don't care. Nepůsobí to jako film, působí to jako že stěl Sony. Vy... Jak no a jak nejvíc peněz. No, takže ten ten típek se snaží ty slečny zabít. No a Dakota jelikož má vize budoucnosti, tak se snaží ho zastavit. A tohle se tam stane čtyřikrát nebo třikrát. Ten týpek prostě třikrát zaútočí na ty holky a Dakota ho třikrát odrazí ten útok a pošle ho pryč. Až ho na konci porazí samozřejmě. Protože co by to byl za film, kdyby byl na konci nějaký šílený plot twist, že všechno to, co viděla, ta Dakota, byla třeba vize a celý ten film byla vlastně vize budoucnosti a ono by se to vrátilo úplně na začátek ne. Nic z toho se tam nestane, prostě ona porazí záporáka a na konci všichni sedějí a říkají si hu, hu, hu je to super. Ah, teď jsem si vzpomněl, na konci je scéna, kdy Madame Web už má jako kompletně odemknutý ty schopnosti. No celkově ten film splňuje všechny ty šablony, všechny ty checkmarky toho nejvíc nudlýho superhrdinského filmu, jo? Takže na konci ta Madame Web už má odemčený všechny ty schopnosti, až úplně na konci a ty své schopnosti prezentuje tak, že jedný z těch spider slečen řekne na zdraví, ještě předtím, než si kýchne. Oni tam prostě jdou a ta Dakota na zdraví a ta holka, cože? Epči! Wow! A já už, já už jsem v tu dobu, já, já, už jsem v tu dobu jako brečel ze smíchu, jo, takže tohle byla jenom taková ta finální třešnička na dortu, ale, ale já nevěřím, že to psal kdokoliv kreativní, jakože já mám pocit, že to napsal student scenaristiky, ale že ne ani vysoké školy, ale na střední v prváku. Takhle to působí. To působí jako dětský scénáře. No ale teďka k tomu záporákovi, protože tenhle ten záporák je dost možná nejhorší záporák v dějinách filmu. Fakt i Bullseye v Daredevilovi s Ben Affleckem byl lepší záporák. Nebo i Matt Smith jako tenhle ten další upír byl lepší záporák jako tenhle ten týpek. Protože tenhle ten týpek je tak sraně plochej, že doslova Gargamel vedle něj vypadá jako supervillain, a hluboká komplexní postava. Ten týpek je tak plochej, že i tady tenhle ten frajer z 365 dní působí jako komplexnější bytost. Ten záporák je tak strašně nudný, že i kdyby v tom filmu byli ho... Co vraždějí lidi, tak já si to užiju víc. Protože za prvý ten týpek mám pocit, že byl předabovaný, celý film. Mám pocit, že celý ten film byl předabovaný, takže to dávalo takový ten efekt, že pokaždý, co on otevřel držku, tak byste najednou se cítili off z nějakého důvodu. Za druhý, všechny jeho dialogy nebo monology vypadaly asi nějak takhle. Uh, jsem zlej potřebuju zabít ty holky, dřív než zabijou oni mě. Já jsem tak zlej, já jsem ničema. Já, já přemýšlím jako kde jsem viděl horšího záporáka než tady. Že tohle to celý ten film je flusanec na obličej a vy za to dáte ještě prachy. Celý film skončí ještě s takovým tím teasingem, že uh, ty slečny se jako ještě jednou vrátí a že v tom dalším filmu oni budou mít doopravdy ty superschopnosti, jo, nejenom v traileru na 5 sekund, ale já popravdě doufám, že se nikdy nevrátí už. Jako já si myslím, že celá Sony Spider-Man bublina, kde není Spider-Man a jsou tam jenom postavy jako Venom, Morbius a z nějakého důvodu Vulture, tak já si myslím, že by celá ta bublina měla skončit. A nejhorší je, že neskončí, protože Sony si tak moc chce držet toho Spider-Mana v těch filmech, i když nejsou schopni psát filmy, že oni to budou tak dlouho ničit a ničit a ničit, než kompletně celou značku Spider-Mana nepohřbějí. Ještě že, ještě že, tady máme ty Spider-Man hry a uh, Into the Spider-Verse série. Jakože fakt ještě že, protože jinak by byl Spider-Man úplně k hov. Ale fakt, Morbius vedle Madame Web působí jako Titanic, kámo, působí jako Oscarový snímek. V tom filmu je dokonce scéna, jak Madame Web se snaží učit uh, ty ostatní slečny resuscitaci. Jo, to se hrozně těžce popisuje, ale ona jim ukazuje, jak to udělat a vy potom vidíte každou jednu z těch holek, jak dělá resuscitaci, ale ve stylu, že oni tam mají takhle ruce, jo, mají takhle jako, uh, mají takhle jako zmáčknutý zmačknu... prsa k sobě. Vy vidíte prostě jenom takhle tady odsaď nahoru, jak dělají. A takhle to tam vidíte s každou tou holkou, třikrát po sobě. Jo, nejdřív tam jede tahle, potom se vyměněji, přijde tam ta uh, Sydney Sweeney a dělá zase. Ten moment, já jsem se v tom kině smál tak moc nahlas, že já jsem myslel, že odejdu. Jo, jako upřímně, jestli jste byli se mnou v tom kině a chtěli jste si užít ten film, tak já se fakt snažil držet hubu. Vážně, ale to prostě nešlo. Ale to máte za to, že chodíte na Madame Web do kina. Ovšem pozor, jo, pozor, abych ten film nehejtil jenom, tak tady musím vypíchnout věci, které mě bavily. V tom filmu byly i dobré scény, které mi přišly cool. Ale byly to konkrétně ty scény, kdy všechny postavy držely hubu. Byly to takový ty CGI scény, kde se Madame Web objevují ty schopnosti a ona vidí do té pavučiny realit. To mě bavilo. Bavily mě tam i různé takové ty časové smyčky, jak tam Madame Web zjistila, že najednou tu věc vidí už po třetí, jo, a všechno se to glitchovalo a tak dále. A tak dále. To, to mě přišlo super, to bylo cool. Ale v moment, co ty postavy začaly zase mluvit, tak to všechno bylo v pí. Jsou tam asi tři scény za celý film, že si říkáte, tohle je cool, tohle je hustý, ale všechno kolem těch scén je naprostý trash. Jakože úplný trash. Jo, ok, striček Ben mě vlastně ještě bavil. My jsme teďka ještě v takový té době, kdy jsou všichni lidé přežraní superhrdinských filmů a aby z toho filmu byli vážně nadšení, tak ten film musí být dobrý, jako třeba Poslední strážci galaxie. Ale Sony i tak dropne, jenom tak prostě v době krize komiksových filmů, tak oni si takhle dropnou ten nejhorší komiksový film ever. Je to hrozný, příšerný, strašný, plochý, předvídatelný ale všechny tyhle ty věci zároveň dělají z Madame Web tu největší komedii, na jakou jsem asi byl v kině za posledních pět let. Teda pozor, jo, stop, ten film nikdy není vtipnej schválně. Po každý, co se ten film snažil o vtípky, tak v kině bylo kompletní ticho. Protože to byly tak debilní vtipy, jako třeba, že Dakota si říkala, hej, tak já mám taky pavoučí schopnosti, tak zkusím líst pozdech a tak zkouši líst pozdech a sklouzne po té zdi dolů, jo, a je to tak strašně trapný a že je to bolestivý, jo, doslova, eh, ale pokaždý, co se ten film bral vážně, tak to byla taková brutální komedie, že já jsem přesvědčený, že na ten film půjdu ještě jednou, možná dvakrát. Bude mi vadit, že Sony dám nějaký peníze ze svý kapsy? Vlastně ne, já si myslím, že ten film flopne tak jako tak a moje peněženka ten film nad vodou neudrží, ale eh, za tu srandu to stojí. Ovšem ten film bohužel není vtipný schválně. No. Opřímně si myslím, že je dost možný, že tenhle ten film se stane kultovním zážitkem pro lidi, kteří milují špatné filmy. Protože je strašně spousta scén, ať už jako dialogem nebo takovým tím divnostylem, připomíná The Room. Trochu profesionálnější, trošku líp napsaný, ale pořád The Room. A ten největší f... faktor na tom všem je ten záporák, který absolutně nedává smysl, jakože vůbec. No po každý, co se na scéně objeví, tak kvalita toho filmu spadne třeba o 40% a po každý, co otevře držku, tak to spadne o dalších 40%. Já se ani nedokážu představit, jak ten herec seděl a koukal na ten film a musel se nenávidět. Jo, doslova Dakota, mám pocit, že týden po vydání traileru, tak vyhodila svého casting agenta. Pokud jste tady stejně insane jako já a milujete nade všechno rozbitý dialogy a rozbitý filmy, tak vám tohle můžu jenom doporučit. Vemte bandu kámošů, zajděte si na to a umrdávejte, protože ten film je něco nesmyslného. Jo, takže já dávám Madame Web neironických 3 z 10 a ironických 10 z 10. Protože já jsem se v kyně vážně bavil ale nebavil jsem se z těch důvodů, jaký by si asi autoři přáli. A upřímně tohle to byl ten nejvíc random film, na kým jsem asi kdy byl v nějakém mainstream kině. Nebočky, počkej, to byl ještě medvídek půl, ale reálně i ten medvídek půl mi přišel, že dával větší smysl. <laughs> Mějte se krásně a užívejte zbytek dne. Bup!